Ahoj, jsem ten kluk z autobusu, který jel ze zastávky Beránku na Chalupický vrch. Jseš fakt hezká, líbí se mi, měřím 1,5 metru, takhle velký. Ty vole, fakt se mi líbíš. Moje číslo je 605-386-904. Furt jsem se na tebe koukal v autobuse, protože jsi hezká. Natáčíš videjka profesionální jako já. A tady mám 3 koruny, co jsem vydělal na tvoje uživení. A no, rád koukám na tvoje videjka, možná si koupím to tvoje Nintendo 2000, jak tam říkala v jednom videjku. Rád bych se s tebou seznámil, protože jsem jel na ty Chalupici a bydlím tam kousík a ty vole, já a tvojí mamu jsem o***kal asi 3x. No a já taky prodávám občas takový fajnový mobily, víte? A takže to by bylo taková informačka za Kačku. A tak se měj a zavolej mi. Tak se měj. Ahoj.